Vítám vás u představení a současně sestavení modelu letadla na pohon gumovým svazkem od firmy Aviator, která si jako předlohu zvolila vojenskou verzi slavného letounu Piper. Ve stavebnici najdeme všechny potřebné konstrukční díly, k sestavení není potřeba lepidlo, stačí nám pouze nůžky a šikovné ruce. Trup je vyroben z vázy a opatřen barevnou samolepkou. Výrobce nezapomněl ani na figurku pilota. Křídla a ocasní plochy jsou vyrobeny z depronu, který je probarvený. Ve stavebnici nechybí ani vrtulový komplet, konstrukční díly ke stavbě, guma na pohon a podvozek. Nyní tedy začneme se stavbou samotnou. Začíná se konstrukcí křídla a připevnění k trupu, k tomu nebudeme potřebovat tyto součásti, ani ocasní plochy, bude nám stačit pravé a levé křídlo a horní část trupu. Ke kompletaci budeme potřebovat plastový nosníček pro křídla k připevnění k trupu a dále oboustranou samolepku, kterou také v balení najdeme. Nosník, který je přibalený, je vyroben z plastu a již z výroby má předpřipravené zalomení pro vzepětí křídel a také zalomení pro vytvarování křidélek, respektive zalomení na křídlech. Na křídlech z depronu jsou potom před připravy drážky, oni jsou z horní strany, která je probarvená, je to tedy hůře vidět, snad se mi to nějak podaří takhle ukázat a díky tomu potom to zalomení v rámci toho nosníku je relativně jednoduché a rychlé. Nyní si tedy připravíme základnu, použijeme obou stranou samolepící pásku, kterou si nejdříve z tohoto blistru vyloumíme. A následně umístíme na nosníček. Je to velice jednoduché, jelikož samolepka je přesně vytvarovaná podle tvaru nosníčku. Sloupleme tedy vrchní část a můžeme přistoupit k instalaci křídel. Než se tak ale stane, tak ještě musíme tento plastový nosníček umístit na horní část trupu, kde je připevněna těmito dvoumi plastovými špuntíky. Ty zastrčíme na své místo a trošku zrychlíme. V tuto chvíli přistoupíme k osazení křídly, která si ale nejdříve ještě zalomíme. Křídlo je připravené a můžeme ji osadit na své místo na plastovém nosničku. Dodržujeme samozřejmě to, aby bylo tam, kde má být a hned v zápětí po uhlazení se pustíme do křídla druhého. Aby křídla držela pevně, použijeme ještě přiloženou transparentní pásku k jejich pojištění ze spodní strany. V tuto chvíli se pustíme do instalace ocasních ploch, k tomu slouží tento plastový výlisek, který současně má funkci ostruhy a abychom mohli osadit jak směrovku, tak výškovku, zbylo nám tady na aršíku ještě tři kousky oboustranných pásek, které přesně sedí tam na tato místa, která tady polepíme. Oboustrané pásky máme tedy nyní umístěny tam, kde mají být a můžeme osadit tento plastový nosníček směrovkou. Ta zapadá přesně na předem určené místo. k dokončení ocasních ploch ještě je potřeba umístit výškovku. Ta se lepí ze spodní strany nosníku, přilepíme na své místo opatrně, abychom dodrželi kolmost se směrovkou. A v tuto chvíli můžeme přistoupit k osazení tohoto plastového výlisku k trupu. To se pouze učiní nasunutím. V tomto kroku ještě přidáme spodní část trupu, kterou také jednoduše nasuneme a máme hotový tento krok stavby. Přistoupíme k instalaci pohonného ústrojí modelu, která se, které se stává z pastového vrtového kompletu, z modelářské gumy a ze spojovací součástky, která bude umístěna mezi dvěmi polovinami trupu a bude v ní protažena guma. Gumu jsme na konci opatřili uzlíkem a je ještě potřeba ji jednou přehnout. Jakmile to máme hotové, pustíme se do umístění gumy na trub Pro tu je připraven na nosničku ocelních ploch jakýsi háček, kam to zahákneme a nyní budeme instalovat dále komu protáhneme spojkou, kterou jsme si předtím ukazovali a jakmile to budeme mít, umístíme spojku mezi obě poloviny trupu. Vezmeme vrtulový komplet a osadíme ho na své místo. S se nemůžeme, jak vidíte, vyzkoušel jsem to, z druhé strany nejde to. To umístění je pouze jediné a je to velice jednoduché. Stačí nasunout na trup a vrtulový komplet je na svém místě. V tuto chvíli ještě zahákneme gumu do háčku vrtule. a instalace pohoného ústrojí je kompletní. V případě, že si modelář nepřečte návod jako já, zapomene na jednu důležitou věc a to je instalace podvozkových noh. Ty totiž patří do vrtulového kompletu, kde se jednoduše takto zasunou a následně zase vrtulový komplet vrátíme k trupu. Jelikož je to otázka pár vteřin, tak samozřejmě se nic neděje. Zapomeneme-li na to, jako já při instalaci stačí to dodělat následně. Poslední operací je instalace křídelních spěr. K tomu slouží plastový výrsek. Umístíme ji do trupu na jeho místo. Jde to trošku stuha, ale nicméně jde to. Následně vezmeme křídelní spěru, ta je na jednom konci opatřena drážkou pro zasunutí do umístěného nosníčku a na druhém konci takovým zobáčkem, ten se umístuje do otvoru v křídle. Umístíme tedy spěru na trup a následně ještě propíchneme křídlo, tam je samozřejmě předvyražen otvůrek a je umístěna spěra křídla. Křídlo je v tuto chvíli pevné a nebude se prohýbat. Celou proceduru opakujeme i u druhého křídla. Model letounu je 3 Piper od firmy Aviator na pohon gumovým svazkem je tedy nyní dokončen a nezbývá než vám poděkovat za pozornost. Doufám, že se stavbou budete mít menší obtíže než já. Stačí samozřejmě vždycky si perfektně přečíst návod a podle něj postupovat. A všem kteří si tento model zakoupí, či ho pořídí svým nejbližším, třeba podvánoční stromeček, přeji krásné zážitky z létání venku.